Fotbalistky Slávie se rozloučily s ligou mistryň cenou domácí remízou 1-1 s dvojnásobným šampionem soutěže Wolfsburgem. Po úvodní prohře v Německu 0-5 jim to na postup do semifinále nestačilo. Čtvrtfinálovou účastí alespoň vyrovnali české maximum v nejprestižnější evropské soutěži. Venku jsme nepodali dobrý výkon, ale dnes jsme si napravili reputaci. Viděli jsme vynikající tým Wolfsburgu, kterému jsme byli vyrovnaným soupeřem, holky si sáhly na dno a tak to má být, řekl trenér Pavel Medinský České televizi. Výhra je výhra, ale i tenhle výsledek se počítá, dodal. Pražanky si do odvety přivezly velkou ztrátu a o postupujícím bylo v podstatě jasno. České šampionky ale překvapily a ve 30. minutě šly do vedení po hezké střele Petry Divišové o tyč. Každý gól proti takovému soupeři je skvělý, tenhle výsledek je takové poděkování za celou naši odvedenou práci, Wolfsburg je složený z opravdu kvalitních hráček, prohlásila Divišová. Wolfsburg dosud v lize mistryň prohrál jen 3 ze 46 duelů a ani v Praze nechtěl odejít poražen. Místo snahy Slávie o další zdramatizování čtvrtfinále tak přišel tlak Němek, ještě v první půli byla blízko vyrovnání Sanet Jakabfijová, která v jasné šanci trefila jen břevno v 68. minutě ale předvedla parádu střídající Alexandra Popová. Dvojnásobná nejlepší hráčka Německa si přehodila míč přes obránkyni a připravila šanci pro Evu Pajerovou, která zrovnala, slávistkám pak docházely síly a už spíše jen bránili remízu. Mohla je o ní připravit Annalena Štolcová, ale hlavou trefila jen tyč. Slavia Praha, Wolfsburg 1-1, 1-0, branky, 30. Divišová, 68. Pajerová, rozhodčí, Lechtová Raová, Finn, první zápas, 0-5, postoupil Wolfsburg, diváci, 1712. Sestava Slavie, Votíková, Chlastáková, Bartovičová, Pincová, Bartoňová, Divišová, 55. Pěničková, Svitková, Krejčiříková, Jessenová, 88. Necidová, Sevěcková, 69. Dědinová, Kožárová, trenér, Medinský.